in my hands. I hold the ashes in my veins. Black pitch runs in my chest. If I catch it in my way, setting sun. Dark clouds gather round me. To the west, soul bound, that I will go on ahead free. There's a light yet to be found. Několik měsíců jsem se toulal. Sám? Já. Kde jste žil předtím? V jednom městě. Byly tam ty příšery? Ne. Bylo bezpečné. Plné hodných lidí. Co se stalo? Prostě to nezvládl. Kdo? Ten, kdo to řídil. Vyvázl jsem s holým životem. And I ask no redemption in this cold barren place. Still I see a faint reflection. So by it got my way. Last pale light in the west. Last pale light in the HBO uvádí v hlavních rolích v českém znění Filip Blažek, Martin Stránský, Michal Holán, Kateřina Lojdová, Jakub Nemčok, Zuzana Hikišová, Radka Stupková, Jan Vlasák a Libor Hruška. Živý, mrtvý. Živá návnada. To vidím, že máte jen ten život. Taro. Co je? Jsme vynervovaní. Čekáme tu na Národní gardu už od doby... Co se to posralo? No tak. Co se to podělalo? Což znamená, že teď celý svět kurevsky smrdí. Hodláte zůstat tady v domě? Chcete tu zůstat, nebo ne? Tohle mlčení je k hovnu. Taro. Sestra se vás na něco ptala. Jenom přeznac. Vidíte to? Tohle je plně nabitej standardní Smith & Wesson.
Jsem od atlantské policie a mám tu tolik zbraní, že bych vás zvládla zabíjet denně i 10 let. Zkuste něco na mě nebo na rodinu a přísahám bohu, že vás hned sejmu. Jasný? Jasný. Tak v pohodě. Ďukec? To máte. To si vezmete při odchodu. Tak jo. Máte jméno? Brian. Brian Herriot. Jistě máte hlad. Tady nic lepšího nenajdete. Tara to vybrala, když slečna Wilhelmová odjela na Floridu. Velká milovnice fazolí, slečna Wilhelmová. Čtyři? Pět? No tak, děvenku, jenom se ukáž. Všechno v pořádku? Nejedla. Zase. Chce hovězí. Zkus to. Poslední dvě mám pro tátu. Není vybíravá, jen se bojí. No tak moment, kamaráde, tady nejsme v Interhotelu. Kýbl vlevo je na mytí, vpravo to opláchneš. Taro. A jo. Nezlobte se. Najedl jste se? Udělám vám kafe. Prosím. Jenom se posaďte. Dělej, házej znovu. Hele, chlape. Nemáte cíko? Tati, nevidíš tu červenou nálepku na té tvý kyslíkový bombě? To bych se picla, kdyby nám to tu mentolová meritka rozmetala po tom, co jsme se nadřeli, aby se tu dalo žít, jasný? Tohle je furt dokola, Lily. Tyhle řeči si můžeš nechat. Je to jen cigareta. Dejte si. Ty salámky máme denně. Snad několik let. Viděl jste venku ten nákladák? Ale jo, potraviny gorbely. Viděl by ho i slepej. Táta pro něj jezdil. I s kyslíkovou bombou. A když uzavřeli silnici... Jo, když se to posmálo. Sebral Megan ze školy, mě vzal z nemocnice... Ukradla tam pár kyslíkových bomb. A pak jsme ujížděli pro Taru. Byla jsem na stanici. Papírovala. Po tom, co se stalo, jak přijela do Atlanty armáda,
Už nás nechtěl spustit z dohledu. Naštěstí pro nás byl taťkův nákladák až po strop narvaný těstovinama, krocením čili a tímhletím. Meg, děda si musí dát pauzu, jo? Lily? Jasně, tati. Díky. Na tři. Silák nám píchne? Ukaž. O, jasně, vás nemyslím, toho druhýho siláka. Taro. Tak jo. Na tři. Tak jo. Dobrý. Raz, a teď... dva. Takhle jsem. Hele, slyšíte? Jo. Zvednete mi nohy? Tada už nahoře párkrát byla. Rozstřílela je tam na hadry. Ale říká, že furt lezou další. Tak jsem jí řekl, už dost. Nemůžeme plejtvat municí. Máte děti? Když se narodili holky, tehdy mi došlo, co obnáší bejt chlap. Víte, pravej chlap. Chráníte je, aby byli v bezpečí. Snažíte se je posílit, aby se o sebe dovedli postarat sami. Ale tady tohle, s tím jsem nepočítal. Měl jsem tu kamaráda, Will Jenkins ve 303. Má doma opravdu moc pěkný vrch cáby. Nevadilo by mu to, má je pod postelí, jenom... Prosím vás, určitě víte, jak to tam venku chodí a umíte si s těma zrůdama poradit. Je mi jasný, že to asi nechápete, protože nemáte vlastní holčičku, ale... Moje Megan by možná mohla promluvit. Prosím. Děkujeme. Není zač.
vidíš. Tu máte něco na cestu. Není třeba. Pomohl jste nám. A my vám děkujeme. Pochopte to. Tohle asi chcete zpátky. Nechte si. To ne. Neházet. Je vaše. Vemte si ji. Potřebujete ji. Mám tohle. Tara měla pravdu s prošacováním. Našel jsem ho. Nahoře. Nechte si ji. Musíte zabít mozek. Cože? Vaše sestra je střílí do těla, ale musí se zasáhnout tady. To je zabije. Proč? Chci vás o něco poprosit. Táta má rakovinu plic, 4. stádium. Dělala jsem na onkologii, už tady dlouho nebude. A kyslík? Má nejvýš tak na 2 dny? Možná ne. Nenapadlo nás, že tak dlouho vydrží. Už jste toho pro nás hodně udělal, ale... Pár bloků odsud je domov důchodců. Třeba i jedna bomba by měla význam. On jedinej dokáže Megan rozesmát. Aspoň na chvilku.
Obě jsou plné. Jste v pořádku? Jo. Nestihla jsem poděkovat. Jo, to je dobrý. Sedněte si. Budu zase za sestřičku. Vypadá to, že se to nebude muset šít. Horší už je, že to bude štípat jako divoký včely. Je fajn mít co dělat. Nikdo nikdy neřekl, jaká nuda ten konec světa bude. Myslela jsem, že jste táta. Megan. Když vás venku uviděla. Jednou večer před 3,5 lety šel pro pivo a sáskovej tiket. Prají je hned zpátky. Megan si myslela, že jste to vy. Že se konečně vracíte. Mami? Ano, broučku. Všechno je v pořádku, zlato. Brian má baby a to se musí vyčistit. Jako když se zřízla. Nemám tu mastičku. Pohlídáš mi tu pacienta, než se vrátím? Dobře. Co máš s okem? Je pryč. Něco se ti s ním stalo, nebo ses tak narodil? Něco se mi stalo. Asi se nemám ptát. Povím ti, co se stalo, ale slib, že to zůstane v tajnosti. To ti slibuju. To je slib? Malíčkovej. Na mou duši, na psí uši. Dobrá. Jsem pirát. To nejsi. Jo, prokoukla jsi mě. Bylo to tak, že jsem chtěl pomoct někomu. Koho jsem měl rád. Jak jsi mu chtěl pomoct? Snažil jsem se ho ochránit, víš? Aby se mu nic nestalo. A něco se stalo tobě. Jo. I jemu se něco stalo? No, jo, jo, stalo. To mě mrzí. I mě. Co to je? Šachy. To je těžký. Jo. Pro někoho možná, ale ty jsi chytrá. Zvládneš to hned.
co je tohle? To je pěšec. Jsou to vojáci. A umřou? Někdy. Když umřou, tak prohraješ? Ne, nemusíš prohrát. Můžeš ztratit i hodně vojáků a vyhraješ. Tohle je král. Toho chceš zajmout. Co děláš? Uvidíš. Je jako ty. Zahrajem si. Pěšáci jsou tady. Je mrtvý. Už asi nějakou dobu. Měli byste jít. Ještě chvilku. Mám tě ráda. Ještě! Ne, co to děláte? Chápu to. Stane se to vždycky? Jo. Je mi to líto. Mohl mě dostat. A málem mě dostal. Říkala jsem si, že by asi byl vděčný, nebo tak. Že jste mu zabránil. Víte v čem? Takže v pohodě.
Sbohem. Ne, půjdeme s vámi. Ne. Někde to musí být lepší, pomůžete nám to najít. Lily. Viděla jsem tu fotku. Měl jste rodinu, vím to. Taky vím, že my nejsme oni. Ale teď nás máte na krku. A tak se to prostě stane. To nejde. Už to tak přece je. Kam jedeme? Plánovat nemá smysl. Tam, kam nás pustí. Kdo jako? Silnice. Kousáci. Nejsem policajtka. Jenom jsem mohla být, byla jsem v akademii. Ta lež mě mrzí. Nemusí vás mrzet. Ale mrzí. Myslíte, že to dokážeme? Určitě. Lžete mi? Ne. Můžeš jít k nám, Megan. Chvíli to potrvá. Nevadí. Najdem si jiné auto. Snad máte pravdu. Tahle příroda mi připomíná sem. A je to tady. Měla to být ta pravá. Pak jste jeli pod stán, jedli houby a byl konec. Zapomínáš, jak se složila a řekla mi, že má přítele. A že vlastně není na holky. Nejhorší víkend v mém životě. Taro! Jsi v pořádku? Jo, dobrý. Já se ti dobrý! Jen mi podej batoh. Můžeš chodit, je to dobrý. Můžeme jít dál. Zahoďte batohy, honem! Pojďte! Megan! Megan, poběž! Megan, rychle poběž! Megan! Poběž, Megan! Megan, poběž! Megan, honem, poběž! Poběž, Megan! Poběž! Megan! Pojď! Běžte! Běžte!
Brajene! Tady jsem. To mě poser. Na mou duši. České znění připravili. Překlad Petr Zenkl, dialogy Luděk Koutný, dramaturgie Martin D. Antonín, zvuk Tomáš Říha, produkce Libuše Vicová, vedoucí výroby Kristýna Pavlíková, vedoucí dramaturg Daniel Košťál, šéf-producent Jaroslav Richter, režie Filip Jančík. Ve studiu Audiotech vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2014.